Tesař? Dobrý den, tady je Mrázek, Ústředná. Vy jste pan tesař? No ale o co jde, já jsem tesař, no, co chceš? Víte co, mně jde o to, že já potřebuju tesaře. No a co já s tím mám dělat, hele, mě to nezajímá, že potřebuješ tesaře, hele, kdo seš vůbec? No, víte co, já jsem Mrázek, Ústředná, my se asi špatně rozumíme, co? No, to asi jo. Hejte, víte co, zavolejte si třeba, nevím, za půl hodiny, já teď mám hodinu, to teď nejde prostě, rozumíte? No víte co, mně jde o to, že já potřebuji nutně prostě sehnat tesaře, protože, víte co, já mám rozestavěný barák a ono mi tam jako prší a potřebuji bych to jako takhle, jako ty trámy na to dát ze dřeva a takhle, rozumíme si. Hele, já ti říkám, hele, že nejsem žádný tesař, ty to asi nechápeš, nebo já nevím, jsi úplně natvrdlý, hele. Uchu, vůbec polož to, hele, nazdar, nebudu se s tebou bavit, čau. Tesař. Dobrý den, tady je Mrázek, Ústředná. Je to možný, hele. Teď jste to položil, ne snad? Teď jste mi volal, ne? Jste to vy, ne? No, jsem to já, to Mrázek, Ústředná, rozumíme si, já potřebuji tesaře. Já jsem ti snad, hele, jasně řekl, že žádnýho tesaře tady nemám, hele, já jsem sice příjmením tesař, ale to přece neznamená, že ti budu dělat střechu, ty magore jeden. No, takže vy mi tu střechu jako neuděláte, víte co, já bych to potřeboval do zítřka, to potřebuji to nutně, víte co, já bych nerad, abyste se na mě vykašlal. Víš co? Ještě slovo a normálně, já už se tady bojím, hele, to není možný s váma, to jsou lidi dneska, hele, já to položím, řeknu, ať mi neotravujete skoro, nechtěl jsem být drzej, hele, a vy si zavoláte v klidu ani ne za minutu, hele, co to je, to není možný, nazdar ty. Co je zás? Dobrý den, tady Leoš Mareš, neschválil mě někdo. To seš ty, Blažku. Ty plácáš 5. přes 9, hele, už tady máš dávno bek, už píšem sloh, tak dělej, nebo zostani zase gulu, ty. Prašivej pse, uvidíš, ty, nazdar.